Víte, já často přemýšlím o tom, proč je u nás dechová kapela v současnosti, a to myslím každá dechová hudba, proč je u nás vlastně takovým otloukánkem. Třeba v rozhlase ji prakticky neslyšíte, v televizi taky ne. Proč? Vždyť je to naše tradiční muzika. A já si vzpomínám, je to doloženo mnoha výroky, že třeba naši klasici, ti, kterých si tak vážíme, Bedřich Smetana, Antonín Dvořák, že se hlásili ke kořenům své hudby právě tím, že ty venkovské kutálky, dechové kapely, že je inspirovali. A my děláme ze svých tradic dnes něco skoro zakázaného, jako by to bylo něco pokleslého. V žádném případě nepovažuju, protože hudba, říká se to obecně okřídleně, ani to nemám moc rád, hudba je jen jedna. Některá je pro ty vzdělanější, pro fajnšmekry, některá je pro obyčejný lidi, kteří si potřebují poslechnout melodii, zaspívat si, zatancovat si. To je něco, co by mělo být podporováno. A ne, abychom se nad tím tvářili, jako že je to cosi pokleslého, že už to nemá s uměním co dělat. To prostě není pravda. Tak to není. Já mám dechovou hudbu rád a vůbec se nijak nestydím za to, že se o mě říká, že jsem její advokát. Protože to dělám rád ji poslouchám. Od dětství ji rád poslouchám. Také umím mnoho z jejího repertoáru, klasického i současného. Mám rád současné kapely. Velmi rád spolupracuju s veselkou Ladislava Kubeše, která si cení nejen těch tradic, aby hrála to, co už je zažito, co lidi mají naposloucháno, ale přichází i s novým repertoárem v tomto žánru a toho bychom si měli vážit. Nerozumím tomu. Vím, že na západ od nás, především tedy v německy mluvících zemích, je dechová hudba vývozní artikl. A skvělý vývozní artikl. A vím o tom, že českou dechovku, písničky české hrají ve Francii, v Holandsku, všude možně i v Americe. Proč ne? Já bych spíš myslel, že bychom to měli podporovat a nikoli se nad tím tvářit, jakože že se nás to netýká. Trošku se za to stydím a vím, že není pravda, že by to bylo, že by dechovka byla jenom pro staré. Já jsem vždycky říkal, že k dechovce se dozrává a do značné míry to pořád ještě pravda je. Ale nikdo tomu nechce rozumět, tomu mému moudru. Možná, že to pravda je, možná, že to pravda není, ale v každém případě já dechovku poslouchám rád a vím, že i mezi mladými jsou mnozí, kteří nejen rádi hrají, protože znal jsem jednoho, který si myslel, že to bude jen tak, že přijde, zatroubí nebo zacvrliká na klarinet a že to nebude žádná námaha. A když přišel z koncertu, tak mi sdělil, sakra, ona to byla docela dřina. Ono hrát tu dechovku, to vůbec není jednoduché. Což je, myslím, důkaz nad jiné. A byl to mladý člověk, ještě studoval klarinetovou hru. Já ještě k tomu vývoznímu artiklu. Je naprosto ověřeno, že když Kubešova veselka hrála v Rakousku, že tam na ní přišlo 100 000 lidí poslouchat a všichni byli do jednoho nadšení, taky to dali najevo. Potlesk, ten to přece jasně potvrzuje. Vzpomeňte si, přátelé,
co dělal se světem třeba František Kmoch, který upravoval lidové písničky a v jejich duchu skládal své pochody a podmanil si celou Evropu. Já bych rád, aby se takové časy, aby se vrátili, to se asi nepovede, ale aspoň částečně a my bychom si měli být téhle tradice vědomi, protože, to se nedá nic dělat, dechovka, to je naše česká. Taky musím říct, že v Čechách vychází speciální časopis, čtvrtletník, dechovka, to je naše. Já to vím dobře, protože do něho píšu. A aby bylo jasno, není to nic nekulturního, protože tam propagují třeba i knihy. A má spoustu předplatitelů, kteří se na něj těší, na každé nové číslo. Ještě k těm 100 000 lidí. Představte si, byli všichni mladí a z celé Evropy. A bylo to na festivalu Woodstock der Blasmusik. Já si myslím, že takový festival by patřil k nám, ale asi je to sen.